Ahoj, vítám vás u další videa, který se týká světových náboženství. A dneska jsem tady s Dušanem. Ahoj. Jmenuje se Dušan Strauss a napsal knihu o manipulaci v sektách. A 16.9. bude mít akci v Praze, na kterou vás chceme pozvat. On je totiž bývalým členem hnutí nebo sekty Sríšin Moje. Stojíme na kampě. Ano. A já poprosím tady Dušana, jestli by mohl říct něco prostě asi v první řadě o té soše. Jak se sem vlastně dostala a proč tady teda vlastně furt je? Tak na základě iniciativy členů Sríšin Moje centra dostala se tuto na kampu cez nadáciu Mládkovej a cez Múzeum Kampa oslovili ju žiaci Sríšin Moje s tým, že ide o sochu medicínskeho mnícha a pomôže Prahe udržať si mier, harmonii, tak sa volá tá socha jasný. Harmonie a podobné veci. Takýmto spôsobom sa vtreli do priazne proste vtedajších zástupcov Múzea Kampa, ktorá má v prenajme práve túto plochu, kde tá socha stojí. No a on to vlastně tehdy, když vznikla ta kauza, tu si odstartoval ty, vlastně dá se říct, nebo pomocí tebe to novináři mohli odstartovat 2018 ano. až 20, že jo, že se vlastně začalo řešit, že tady ta socha je, kvůli tomu, že prostě existují svědectví o sexuálním zneužívání. A Pospíšil tehdy vypověděl nějak, nebo Muzeum Kampa vypovědělo tu smlouvu darovací, takže už jim jakoby nepatří vlastně, že jo? Přesně tak. Ale komu teda patří? No patří Sríšin Moje centru, jim se navrátila, ale je pôda. Je sice prenajatá Múzeum Kampa, ale patrí povodiu rieky Vltava. Přesně, tady. Patrí to, no, takže to je úřad vlastně nějaký pražský. Ano, a jim to je asi jedno, čo tu stojí, o to sa nestarajú. Jasný. Prostě to prenajali a hotovo. Tím to haslo. Všetci od toho dali ruky preč a socha to zostane. Počkej, ale tu ta čiapka je moja. Jo, tomu nesmíme dát. Tomu nenecháme. Jo, zlodějovi. No, ale mě by zajímalo, když by si teďka měl říct za těch 23 let, co jsi byl teda vlastně v kultu Sríšin Moje, tak co bylo vlastně pro tebe tím hlavním důvodem, proč jsi tam vstoupil a co bylo hlavním důvodem, aby jsi vystoupil? Hlavním důvodem bylo to, že jsem chtěl pochopit hĺbku svojho života, poslanie, chtěl jsem si zjistit na vlastní koži, pomocou meditácie, či existuje duša, či existuje život po smrti a podobné věci. To jsi mi říkal, já se omlouvám, že do toho vskočím, ano. Že vlastně na prvním setkání vám říkal, že duše sídlí tady. Ano. A že si ji vlastně, že můžete na to meditovat, dotknout se toho, což mi přijde hodně zajímavý. No, no. Mě to těž vtedy zaujalo, mal jsem velmi dobré pocity z toho. Ty žiaci, kteří tam boli, tak ma objali velkou láskou, záujmou, odpovedali mi na všetky otázky a jak to bývá prostě v takýchto veciach, tak jsem si povedal, že to zkusím, nic za to nedám, bylo to zdarma. No a tak se postupně zo mě stal fanatik. To si řekl hezky. Mně se líbí, jak Dušan o tom dokáže mluvit jako otevřeně. Vy víte, že já si z toho taky takhle řeknu, jako srandu. A někdy si lidi říkají, no tak ten to nemůže myslet jako vážně, ten to bere lehko vážně, jakoby, že se tomu takhle směje, ale to je spíš, že si se už jakoby cesto dávno přenes, ne? Přesně tak. Proč jsem odišel, si se pýtal. Začal jsem mít depresie. Posledné 4 roky v centre Sríšin Moje bylo pro mě utrpení. Nebyl jsem šťastný. A chcel jsem vědět, proč. To přece nejsem já, a vždycky jsem mal pozitivní přístup k životu a naraz to opadlo. Naraz, ako keby niečo iné vo mne vznikalo. A postupne som prišiel na to, že som sa sám sebe odsudzil. Prestal som byť sám sebou, stal som sa, poviem to na rovinu, sektárom, fanatickým sektárom. A nemohol som život brať, chápať, robiť si tak, ako som ja chcel. Čiže stratil som osobnú slobodu. Svobodu. No jasný. To je vlastne vždycky nejhorší. Hele, lidi sa dosť často ptají, jestli tenhle ten kult, nebo ta skupina Sríšin Moje, jestli je v ČR stále, jestli tady působí a na Slovensku, je tady furt? Ano, je stále, jsou aktivní, robí přednášky, robí různé podujatí jako koncerty, takže funguje tam. A kde všude jsou teda? Praha? Praha boli, ještě nemám posledné informace, ale boli Praha, Ostrava, hlavně Zlín, tam je to největší centrum po Prahe, potom boli v Brně, boli v Hradci Králové, boli
dokonce aj v Tepliciach. A Český Budějovice, přesně tak. Byly menší centra, ale fungovalo to. A na Slovensku jsou taky? Ano. Na Slovensku jsou v menším počtu, dáme tomu taká polovica Čech, co týká počtu žiakov. Máme hlavně dominuje Bratislava, Košice, Žilina, Trenčín. Jo. Hlavně boli aj v Banskej Bystrici, boli v Poprade, ale to už zaniklo. No a hustý je, že oni teda nedělají jenom meditace, ale vlastně ty jsi mě upozornil na to, že mají i ty krámky Madalbal, že jo, ve kterých prodávají zárence, tam je za budhy, svíčky, takový nějaký esokraviny taky, nebo... Tak základný příjem Madalbalu je zo železiarského náradia. Sám si necháva vyrábať svoje značky v Číne, dovážaj a predáva tuto. Inakšie z toho čerpá najväčší príjem aj centrum a všetky aktivity sú možné hlavne vďaka tomu príjmu firmy Madalbal. Takže když tam budete chodiť nakupovať, tak podporujete tuhle tu sektu. Vlastně jsou hlavní podpůrce, ne? Tak určitě. No. A ještě si říkal, kde to mají ještě nějakou tu restauraci nebo něco takového? Restauraci mají v Zlíně, v centru města. Jo. Tam je největší budova, kde sídlí je centrum. A jak se to jmenuje ta restaurace, víme to? Nevíme. To zjistíme, já vám to doplním do toho, dám vám sem obrázek toho, ale jako je to další sekta, která jede v jídle, jo? A to je teda jediná restaurace jejich, nebo jako to mají častěji ve světě? Mali je v Prahe, ale nevím o tom, že by mali další. Jo. My jsme se dneska sešli v Govindě, aby jsme šli zase tak do nějaký jako jiný skupinky. No zase podporit jinou sektu. Hare Krishna. To je fantastický. No, já hlavně bych byl rád, kdybyste přišli do Mandragory, což je klub, kde to je v Praze? Je to na Koruní, dáme vám tam letáček, je to Koruní ulice. 16.9. o 19. hodině. Jo, přesně, ale můžou tam přijít třeba už na 18. ne? Trošku dřív. Můžou přijít, dát si pivečku, pokecat a tak dále. Suprový. Budem tam predávat i svoju knihu so slonom na pleciach. Je v slovenčině, ale... To nevadí, to my umíme. No. Takže určitě přijďte, jo. Bude to fantastická akce, budou tam i další bývalí členové sekty Stříšin Moj a bude se prostě řešit i to, co bude s touhletou sochou možná do budoucna, veď? No, určitě se toho tématu dotkneme a uvidíme, jak to půjde dále. No, superový. Hele, tak děkuju moc, mějte se krásně a my se vám zase ozveme s Dušenem určitě v blízký době. Ahoj, určitě, těším se.